Před mnoha a mnoha lety, kdy lesy byly plné zvěře a ptactva, sídl v horách u pramenů Labe krakonoš. Vládl stromům i bylinám, zajícům i srnkám a všem živáčkům v zeleném království. Dohlížel taky na lidi, aby se v chalupách po kopcích i v údolí mezi sebou spravedlivě srovnávali. Často se díval ze svých hor, jak se mají v Záplatově i v Nemělově, ve Slaměné Lhotě či v Jizernici. Ta Jizernice byla už málem město. Měli tam zvonici, měli tam hezkou radnici, měli hospodu u zeleného věnce, ba pořídili si i školu. To jim krakonoš chválil. Kde je dobrá škola, nevyrostou lidi nekalí. I zamířil tedy do Jizernice, aby se na tu jejich školu na vlastní oči podíval. Hned, jak se milej krakonoš odstl na náměstí, uslyšel lamento převeliký. To pan Hostinský od zeleného věnce haněl svoji ženu. Jestli ženskou zdobí ctnost, je to předně šetrnost. Jedné jitrnice má hoch na svačinu dost. A tuhle chleba dej ponocnýmu. Ponocného bohnouta krakonoš znal a věděl, ponocný vytrubuje noční hodinu a bubnuje, co se lidem na vědomost dává. Ale proč svolává ráno bubnem děti, podivil se. Tak budeme počítat. Jedny vidle a jedny vidle. Kolik je to vidlí? Prosím, jedny vidle a jedny hrábě. Jsou jedny vidle a jedny hrábě. Ticho. Budeme se učit psát. Kde je tabule? Tabuli si odnesl pan Hostinský, protože potřeboval napsat před hospodu dnes čerstvé jitrničky. Jak to vypadá? Přibral si starý vohnout k konocenskému úřadu taky učitelování, pomyslel si krakonoš. Je-li však toto škola, musím pokrotit déšť, kdyby zapršelo krapet víc, porostou tu i houby. Chudák vohnout. V noci vytrubuje, ve dne vyučuje. Ale než si stačí trochu zdřímnout, už je tu pan Hostinský, kterému tahle stodola patří. Poslušně melduju, že škola má přestávku a že je všechno v pořádku. Jak to v pořádku? Ten buben obci zaplatíš. A marš, pochytat mé slepice. Jen počkejte vy, holoto, však já tu vaši školu srovnám.
Věru z toho, co Krakonoš viděl, brzy poznal, že panu Hostinskému narostl tuze hřebínek. To by však nebyl Krakonoš Krakonošem, kdyby neuvedl věci na pravou míru. A tak vzkázal do školy milému Bohnoutovi, aby přišel s celou třídou na veliký oběd. Trápení pana Hostinského nebralo žádného konce. Povídám, že ta škola musí z mojí stodoly pryč. A taky to obci spočítám. To máme. Jedny rozbité dveře a jeden buben dělá 5 zlatých, jedna půlka nohavice, tedy jedny nové kalhoty, za pochytání slepic zlatku a za rozčilení u toho zlatku. A co tohle? Co těž 30 zlatek ročně, co ti platí obec jako nájem za tu stodolu? Pozdrav pambu, teta. Mohl bych dostat asi 10 vajec na tvrdo. Koukám, že jste přinesli čerstva. Pane Hostinský, vaše slepičky se asi ve škole nenaučily snášet zlaťáky. Ale když už jste to roztloukli, tak to taky usmažte. To je za ten oběd, abys neřekl, že jsme tě ošidili. A tohle nájemné vrátíš obci, které si od ní za tu stodolu na spadnutí vymohl. A ještě něco. Novou školu vám už z vajec vyčarovat nemůžu. Tu si musíte postavit sami. A měli byste to udělat, protože jaká škola, taková celá příští Jizernice. Skutečně, do roka měla Jizernice novou školu i nového učitele. Jen Bohnout zůstal věren svému úřadu.
A Krakonoš? Ten se od té doby více neukázal. No snad proto, že nová škola vychovávala lidi vzdělané a moudré, kteří již nepotřebovali, aby jim někdo zázračnými zásahy pomáhal.